Na sebe žvítat. Na sebe vítaj. No, dobré, dajte si pusu. Dajte si to zpět do ruky. Odkud jste, z Horenína a z Hradce. Horeňáci. Přesně tak, okresní. Tady jdem na to. Chlapci, nezdržovat. Vítáme kasu z Horonína a Rohatca. Thank you.
Stačilo ukázat. Moc krásně. Počíváte, jdeště si někde tam nezvíte, ale... Tak tak se bude ještě někdo? Teďka se bude. Asi, teďka bude přespolní solo po přestávce. Teďka si dají muzikanti první přestávku. Je toho moc. Jo, jo. Jasné. Tam mu daj posu tady Starkovi. Jo. No vidíš to, no to bylo Hodonínská, ne Hrvatecká. Ne, už dost, už dost. Zas budete mít komentáře, že to tady jako podporujete. No, daj mu, popni ho. Ježišmarja. Sorry, nechci nehnusný, ale sorry.